Vítejte na Šumavě, na jižním svahu Boroviny v nadmořské výšce 650 metrů, kde se nachází malebná vesnička jménem Opolenec. Kdo sem zavítá, zamiluje si vůni čistého horského vzduchu, krásné výhledy na šumavské kopce a bohaté okolní lesy. V obci se nachází jen 22 chalup. Cesta ve vsi končí, proto tu vládne naprosto boží klid. Právě nyní jedna chalupa ve vsi hledá nového majitele. Jedná se o dům se slunnou terasou a udržovanou zahradou. Celkově má pozemek necelých 1000 metrů. Dům byl posledních 20 let celoročně obýván a je v dobré kondici. Račte se tedy podívat dovnitř. V přízemí se nachází velká obývací místnost s okny do zahrady. Místnost si upravíte dle svých vlastních představ a potřeb. Až přijde šumavská zima, oceníte teplo živého ohně. A pokračujeme do kuchyně v rustikálním stylu. Kachlový sporák vytváří chalupářskou atmosféru a můžete si nad ním usušit bylinky ze zahrádky. Z kuchyně vedou dveře přímo na terasu. Nyní se vydáme po schodech do patra. Z chodby vedou dveře do 3 útulných pokojů a 1 koupelny. Ještě 1 koupelna s vanou je v přízemí. K chalupě náleží také stodola a vejmnek. Dvorek je přístupný pouze pro majitele nabízeného domu. Ostatní chalupy mají vchod ze svých vnějších pozemků. Terasa vám díky vzrostlým stromům dopřeje dostatek soukromí, avšak neizoluje vás od dění ve vesničce. Na zahradě vás potěší ovocné stromy a drobné bobuloviny. Pokud rádi zahradničíte, skleník na rajčata nebo jinou zeleninu jen čeká na osázení. A teď už se vydejme na louku nad vesnici, odkud je krásný výhled do kraje. Na procházce lesem nejenže načerpáme energii, ale cestou pozbíráme brusinky, borůvky nebo třeba nějaké ty praváky. Opolenec je zkrátka kouzelné místo, které vás chytne za srdce. Pokud vás tento šumavský dům zaujal, zavolejte a domluvíme se na prohlídce. Těšíme se na vás.